já jsem Roman Hubník. Ahoj, já jsem Milan Petržela. Chtěli bychom vám popřát šťastné a veselé Vánoce, bohatýho Ježíška a hlavně hodně zdraví v novém roce. A mám písničku pro vás. Rolničky, rolničky, no pak vám za vás. Kaštárek, maličky, rolničky, rolničky, co to zvolí bych? Mamičky, písničky, Vánoce a sníh.